Ne, my se určitě neznáme, i vaše jméno je mi neznámé. Vaši tvář jsem nikdy neviděl, nikdy jsem o vás ani neslyšel. Vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a konkrétně gnosticismu. Pokud to nevíte, gnosticismus je takový, řekněme, duchovní náboženský směr, který zkvétal nejvíc 300 let před i po našem letopočtu. Bylo to takový náboženství nebo kultický náboženství menších skupin, který byly všude po Středomoří, prostě po celém tehdejším helenizovaném světě. Ten spis, o kterém tentokrát chci mluvit, a už když to bude nějaký video o gnosticismu, kdybyste nevěděli, kdybyste se chtěli na něj kouknout, tak tenhle spis se jmenuje Porozumění naší veliké moci. A je to docela zajímavý spis, není úplně dlouhej, to ostatně ty gnostické traktáty většinou nejsou, a jeden z nejlépe dochovaných, znak Hammadí, je to tedy jeden z těch spisů, který byl nalezen v Egyptě v polovině 20. století teprve. A předtím vůbec jakoby nebyl známý. Tenhle ten spis má pár zvláštností. Za prvý tady ten název, Porozumění naší veliké moci. V příběhu vystupuje jakási veliká moc, která představuje Boha. Je vlastně nazvaná takhle jenom veliká moc, protože v těch gnostických proudech dost často nejvyšší Bůh je právě takový jako nepopsatelný. Jo, není to ten Bůh, který stvořil tento většinou svět a ten prostě fyzický Bůh, který uctívá většina těch náboženství. Je to někdo nad tím. Jo. Takže proto vlastně má takovýhle zvláštní název. A tenhle spis má dva názvy. Na začátku se jmenuje, nadpis je vlastně na začátku i na konci. Ono se to v těch gnostických nebo dřívějších spisech dost často psali i názvy až na konci. No a na začátku je Porozumění veliké moci. Tam je vlastně úvod o, řekněme, stvoření vesmíru, existence z takového zvláštního pohledu. Potom je tam příběh několika aionů, neboli těch věků, kdy se děly věci od pádu přes vykoupení v jakési postavě, která připomíná Ježíše Krista, ale je to opět takový ten gnostický Kristus, ten gnostický spasitel zvláštní. A končí to celý vlastně exaltací těch, kteří pochopí a ponoří se do té veliké moci a oni tu moc získají a stanou se božskými a proto to končí Porozumění naší veliké moci. Tak je to fakt zvláštní spis. Jinak patří pravděpodobně do jakési skupiny, která se snažila údajně teda reformovat šimonovskou gnózi. Šimona Mága, o tom jsem měl taky jakési video. Dovozuje se to právě z toho názvu, ale v podstatě to pro vás jako nic extra neznamená. No tak asi půjdeme rovnou na ten spis? Tak tedy, nadpis a úvod. Vnímání myšlení. Porozumění velké moci. To je zvláštní úvod, že jo? Už jenom to vnímání myšlení. Ten, kdo pozná naši velikou moc, stane se neviditelným a oheň jej nespálí a bude čistý, zničí však každé vaše panství. Neboť nikdo, v němž se zjeví má podoba, nedojde úhony, a to od 7 dní do 120 let. Jim je uloženo, aby byli shromážděni na konci všehomíra, aby poznali písma naší veliké moci. Aby napsala tvé jméno do našeho velkého světla, aby se naplnili jejich smysl a každý jejich čin, aby byl od ale dílo těch, kdo jsou pošpiněni, bude zničeno, rozptýleno a vyhlazeno a oni budou shromážděni na místě, které nevidí nikdo, kdo je v něm. Ale vy uvidíte mne a připravíte si svůj příbytek v naší veliké moci. Poznejte, jakým způsobem byl ten, kdo odešel, abyste poznali toho, který je živ, aby vešel do Aionu. Neboť jak poznáte, jaký je onen Aion, jakého je druhu, jakým způsobem vznikne? Proč se netážete, jak se jim stanete vy, nebo jak jste se jim stali? Poznejte, jak nesmírné je vodstvo, jak je nezměrné a neuchopitelné. Nemá počátek a nemá konec. Podpírá zemi a vzlíná do vzduchu, kde sídlí bohové a andělé. A ten, kdo je povýšen na toto vše, v něm je bázení světlo. Má písma byla zjevena skrze něj. Mnou byl postaven do služby stvoření tělesného, bez něj nemůže nic povstat, ani nemůže existovat Aion. On má to, co je v něm a poznává to čistě. Tehdy pohleďte na ducha a poznejte, odkud je. On jej dal lidem, aby skrze něj každý den přijali život. V něm má totiž svůj život a dává jej každému. Tak tohle je tedy jakýsi úvod, ve kterém na začátku se vlastně popisuje, že představuje se ten Bůh a ten, kdo je už součástí té naší veliké moci. Mluví tam pak o členech, těch lidech,
kteří byli součástí nejspíš toho gnostického společenství. A poté, po nějakých takových těch věcech, jako zlí lidi budou potrestáni a tak dál, vlastně mluví, dává otázky. Ptá se, kdo vejde do Aionu. Tím Aionem tady je myšlený poslední Aion, ten, ze kterého vlastně máme být vysvobozeni, že jo? Nebo ve kterém dojde ke spáse, jo? Z tohohle pohledu, z toho spisu. A tu spásu má samozřejmě přinést ten, kdo byl poslán na tento svět, jo? Tady je vlastně popisován jako ten, kdo odešel, ale je živ, jo? Zároveň kdo je vyvýšen na toto vše a v něm je bázeň světlo, ten bez něhož nemůže existovat Aion. Jo. Takže to je takový zvláštní pohled právě té gnostické skupiny Šimonovců, která vlastně viděla, nebo měla takového zvláštního spasitele. Že? Další část jmenuje Stvoření světa a první Aion. Tehdy tma přijala společně s hádem oheň a to, co náleží mně, to propustí. Jeho oči nejsou sto snést mé světlo. Ducha voda se zachvěli a povstalo vše ostatní i Aion stvoření. A moci ohně se zrodily z něj. I povstala moc uprostřed moci. A moci toužili vidět můj obraz. A duše se staly jeho otiskem. To je věc, která se stala. Hle, jakého je druhu. Neboť než se stala, není možné jej vidět, neboť tělesný Aion povstal ve velkých tělech. Bylo jim vyměřeno mnoho dní ve stvoření. Neboť když se pošpinili, když odešli do těla, voda, otec tělesného, vynesla svůj soud. Když totiž shledala, že Noé je zbožný a je hoden, a otec tělesného pokořil anděli a on, Noé, hlásal zbožnost 120 let a nikdo mu nenaslouchal. I postavil dřevěnou archu a vstoupil do ní ten, koho nalezl. I byla potopa. A tak byl Noé se svými syny zachráněn, neboť kdyby nebylo archy, aby do ní vešli lidé, vody potopy by nepřišly. Tak zamýšlel zachránit bohy i anděly, i s jejich veškerou nesmírnou silou, bezúzností i způsobem života, že je přenesl do Aionu a ponechal jim dlouhověkost. Tak tohle to byla zase velice zvláštní pasáž, kde se na počátku mluví vlastně o stvoření, že jo, tma přijala společně s hádem oheň. No a pak je tady vlastně řeč o stvoření lidí, to je ta pasáž, jestli si pamatujete, i povstala moc uprostřed mocí a moci toužili vidět můj obraz. Jo? Vlastně on, ta moc povstala uprostřed jeho moci, to je božské, že jo? Zrodila se představa člověka a člověk a lidé toužili vidět boží obraz a duše se stala jeho otiskem. Prostě to je jenom tak gnosticky přeprávěný to, že člověk je obraz boží. No pak se tady mluví o tom, že lidé žili dlouho a že ale pak kvůli zkažení vlastně jakémusi duchovnímu byl poslán Noé. No ale je to celý vlastně přepravovaný tak jako jiným způsobem, jestli si všímáte v Biblii, je ten příběh tak jako klasicky monoteisticky postaven. Tady vlastně jsou zvláštní filozofické body, typu kdyby nebylo archy, tak by vody potopy ani nepřišly. Jo, nebo že vlastně zamýšlel zachránit bohy i anděly, i s jejich veškernou nesmírnou silou bezúznostní způsobem života, tím, že je přenesl do Aionu a zanechal jim dlouhověkost. Což vlastně jakoby naznačuje, že ty bytosti, které žili původně, že mezi Adamem a Noem, tak byly pak povýšeni na nějaké jako jiné vyšší funkce, nějakých andělů nebo bohů a podobně, ale vlastně se tady jako tak spekuluje i nad tím termínem bohové, že jo, samo o sobě, a nad tím, jakou měli roli ve stvoření nebo v té potopě, že jo? Protože i v Bibli máte napsané takové ty pasáže, jakože se množili synové boží s, no prostě jakože rádoby anděle s dcerami lidskými, takže s ženskýma lidskýma prostě, ale někdo to převádí jakože mimozemštěni, ale prostě je úplně milion takovýchhle teorií. A gnostici mají tady zase takový jako svůj pohled, jak to celé bylo. Jinak gnostickým spisům celkově není cizí ta představa, že nad náma existují jakési jiné mocnější bytosti, třeba něco jako mimozemštění nebo cokoliv, prostě kteří tak nějak jako si hrajou s touhle planetou částečně a vlastně jsou těmi nižšími vládci a nejsou to ti praví bohové, o kterých vlastně
Gnostici naopak mluví a kterého toho pravého boha hledají. Nebo pravé božstvo spíš, protože vidíte, že tady Bůh ani nemá pohlaví, že jo? Je to ta naše veliká moc. Tak druhý aion přichází, druhý věk. I soud nadevším tělesným pominul, pouze dílo moci zůstalo neotřeseno. I stalo se, že psychický aion byl malý, neboť se smísil s těly. Zároveň však plodil skrze duše, které pošpiňuje. Prvotní poskvrnění, které bylo ve stvoření, totiž nabíralo na síle. A splodil každou sílu, mnoho sil hněvu, zlost, závist, nepřátelství, nenávist, pomluvu, pohrdání, válku, faleš a zlé úmysly, žal i radost, potupu a pošpinění, podvody a utrpení, nespravedlivé rozsudky, které pak opouštějí, jak se jim zlíbí. A vy spíte a zdají se vám sny. Probuďte se a obraťte se. Přijměte a jeste pokrm pravý. Rozdávejte slovo a vodu života. Zbavte se vášnivých tužeb žádostí, nenáležitosti a herezí, které nemají žádný základ. Avšak matka ohně byla bezmocná. Vrhla oheň na duši i na zem a spálila všechny příbytky, které jsou na ní. I zmizelo to, čím se oheň živil, a když už není nic, co by spálila, sežehne sebe sama. A přijde oheň, bude netělesný a nebude mít těla. A spálí hmotu, až očistí vše i veškeré zlo. Kdo však nenajde nic, co by spálil, obrátí se proti sobě samému, dokud nezajde. Tak to je taky velice zvláštní pasáž, která tedy v té druhé části mluví o takové jako filozofii ohně, nebo toho, jak přijde konečné spálení nějakého věku, kdy tím ohněm projdou jenom samozřejmě ti čistí a správní. Mluví tady nejdřív o těch lidech, že jo, samozřejmě po potopě, že měli kratší životy a tak dál. To asi vychází jak nějak z Bible. O tom, jak nastalo jakési fyzické zrození. Oni tady vlastně berou, že takový to klasický jako sestup do hmoty, co křesťané většinou berou už u Adama, tak tady je vlastně mnohem víc znázorněno až u Noého. Jo, vlastně až teprve po potopě přichází tenhle stav, kdy lidé poznávají tedy žal a radost a pošpinění a podvody a utrpení a nespravedlivé rozsudky. A to celé je přirovnáno ke spánku. A vy spíte a zdají se vám sny. Probuďte se a obraťte se. Tak to se mi docela na tom líbí. Je to vlastně představa, že ten fyzický svět je jakýsi spánek, ve kterém se snažíme se probudit do toho pravého života a pravého světla. Přichází další pasáž. Hlasatel přicházejícího aionu. Tehdy v tomto psychickém aionu povstane člověk, který zná velikou moc. On nepozná a přijme, bude pít mléko matky díva. Bude mluvit v podobenstvích a bude kázat přicházející aion. Stejně jako kázal v prvním Noémově tělesném aionu. Co se týče řečí, které pronášel, ve všech mluvil 72 jazyky. Svými slovy otevřel brány nebes a uvrhl do hanby vládce hádu, probudil mrtvé a zrušil jeho vládu. Tehdy propuklo velké pozdvižení. Archonti proti němu pozdvihli svůj hněv a chtěli jej předat vládci hádu. Tehdy poznal jednoho z těch, kdo jej následovali. Jeho duše se zmocnil oheň a on jej vydal, neboť nebyl nikdo, kdo by jej znal. Pospíšili si, zmocnili se jej a uvalili tak na sebe odsouzení. Předali jej do rukou vládce hádu. Předali jej do rukou Sasabeka a Berota. I připravil se, že se stoupí dolů a uvrhne je do hanby. Tehdy jej přijal vládce hádu a nebyl z toho uchopit způsob jeho těla, aby jej mohl vyjevit archontům, ale říkal, kdo to je a co je zač? Jeho slovo zrušilo zákon Aionu. Pochází ze slova moci života. On přemohl vládu archontů a oni neměli moc nad svým dílem, ani nebyli z toho je ovládnout. Archonti zkoumali, co se přihodilo. Nevěděli, že je to znamení jejich zkázy a přeměny Aionu. Slunce zapadlo ve dne a den potemněl. Mezi démony zavládl neklid. A potom všem se zjeví, jak vystupuje vzhůru. Ukáže se znamení přicházejícího Aionu a Aiony se zhroutí. Blahoslaveni budou ti, kteří budou rozumět tomu, co jim bylo řečeno. A budou zjeveni a budou blahoslaveni, neboť poznali pravdu. Neboť vy jste došli pokoje v nebesích. Tehdy mnozí budou následovat a budou působit v místě svého narození. Budou se ubírat dál, opustí jeho slova, když se jim zlíbí. Vy jste, že tyto aiony pominuli. Jak mnoho byly vody aionu, které vzali za své. Jak obrovské jsou aiony. Jak se připraví lidé, jak pevně budou stát.
a jak se stanou Aiony nepomíjivými. Nejprve však po jeho kázání kázal druhý Aion a kázal Aion první. První Aion pomíjí v čase. První Aion strávil tak, že v něm chodil, až Aion zanikl, když kázal počet 120 roků. To je dokonalé a vyvýšené číslo. Ze západu učinil poušť a východ zničil. Tehdy bylo ušetřeno tvé símě a ti, kdo chtějí následovat naše veliké slovo a jeho kázání. V této pasáži jsme vlastně viděli narození nebo příchod spasitele, jakéhosi gnostického spasitele. Mluví v podobenstvích, bude kázat přicházející Aion, neboli přicházející království nebeské, to je dost podobné Ježíšovi, že jo. A pak je tady příběh, kdy on jakoby, že jo, podobenství částečně Ježíšova příběhu se stupu do podsvětí a znovu z jeho vystoupení, ale v takových jiných slovech, kdy vlastně je to představeno do takové formy, že když lidé zemřou, tak jejich duše ovládnou ty archonti, ti, kteří ovládají tento svět, ty nižší božstva, který prostě nás nenechají uniknout. Vlastně jsou to démoni, dá se říct, z tohohle pohledu. I vlastně jsou tam zmíněni jako démoni v tom spise. A Ježíšovu duši ale nemohli uchopit. Oni nebyli schopní jako se jí jako nějak dotknout nebo jí prostě zmačknout. A proto vlastně viděli, že on je něčím jiným. A já teda říkám pro Ježíšovu, ale vlastně to je jakýsi spasitel, který může být i tím Šimonem Mágem. Může to být jakýkoliv, protože když se vezmete ten spasitel gnostický, vlastně není úplně ta stejná postava, co Ježíš z Nazareta, tak jak ho známe, nebo jak asi historicky vypadal. No každopádně tohleto podobenství končí tím, že oni nebyli schopni ho vlastně nějakým způsobem pochytit a tím skončil vlastně jejich věk, že jo. Bylo ušetřeno, tady stanou se nějaký zvláštní katastrofy a tak dále a tak dále. Nyní přichází kapitola Hněv archontů a zkáza světa. Tehdy vzplál hněv archontů, byli zahanbeni svou zkázou. Spalovali hněv vůči životu. Města zanikla, hory se ztratily. Vystoupil archon z archonty západu až po východ, neboť to je místo, kde se slovo objevilo poprvé. Tehdy se zachvěla země. Ve městech vypuklo pozdvižení. Tehdy ptáci žrali do sytosti jejich mrtvoly. Země a celý svět bědovali a byli proměněny v poušť. Tehdy, když se naplnily časy, mocně povstalo zlo až do úplného naplnění slova. Tehdy povstal archon západu a od východu bude konat a vyučovat lidi své zvrácenosti. A touží vyhladit každou nauku logu moudrosti pravdy, neboť miluje moudrosti lži. Pozdvihl paži proti starému, neboť chtěl nastolit zlo a odít se vznešeností. Avšak nebyl toho schopen, protože jeho oděv byl velmi znečištěn. Tehdy vzplál hněvem, zjevil se a chtěl vystoupit a vzdálit se na to místo. Tehdy nastal rozhodující okamžik. Přiblížil se a změnil rozkazy. Tato pasáž, opět matoucí, vlastně vypráví příchod jakéhosi, řekněme, antikrista, někoho, kdo chce bojovat proti učení logu moudrosti, neboli těm logím slovům, která spasitel, gnostický spasitel hlásal. Antikrist je vlastně posel archontů, protože archonti byli zahanbeni, že vlastně se povedlo tomu spasiteli nějakým způsobem uniknout z jejich moci a vlastně ukázal jakoby dalším lidem, že to vůbec je možné. Něco jako Neo, který ukáže, že je možné se vlastně osvobodit z Matrixu. No a to si samozřejmě vyžádá jakýsi protiútok té druhé strany, jakousi pomstu, kdy přichází zlý antikrist. A přichází čas zjevení vystoupení antikrista. Čas míjel, dokud nevyrostl malý chlapec. Když dospěl do mužného věku, poslali archonti k onomu muži napodobitele, aby poznali velikost jeho moci. A očekávali od něj, že jim učiní znamení. A on jim učinil velká znamení a královal nad celou zemí i všemi, kdo jsou nad nebesy. Trůn umístil na samý konec země a řekl, já tě učiním Bohem vesmíru. Bude konat znamení a zázraky. Tehdy se ode mne odvrátí a sejdou na cestí. Tehdy oni muži, kteří jej budou následovat, ustanoví obřízku. A on vynese rozsudek nad těmi, kdo nejsou obřezáni, nad těmi, kdo tvoří lid. Neboť již dříve povstalo mnoho hlasatelů, kteří ji zvěstovali.
když naplnil čas, který mu byl vyměřen pro vládu na zemi. Tehdy přichází očista duší, neboť zlo bylo větší než vy. Tady vidíme jako dobový ukázky v této pasáži vlastně boju proti židům, kteří si přivlastňovali Ježíšovo učení. To je v gnostických proudech docela častý. Už to tam bylo zmíněné vlastně předtím, že jsou to ti, kteří se jenom nastěstí a kážou v místě jeho narození nebo svého narození. To je tedy prostě jakoby odkaz na vlastně tu petrovskou školu, když si vezmete, kdy Petr apoštol původně jako byl zastánce obřízky a vlastně toho starého systému, toho, kdy náboženství je nějakým souborem zákazů, příkazů, omezování a prostě nudných rad do života. Gnosticismus nabízel tu svobodu a proto, no, takhle. Teoreticky nabízel svobodu, samozřejmě filozoficky v tomto spise, to znamená, že gnostické skupiny byly nějaký jako super třeba svobodný. No ale přichází antikrist, který dokonce vládne i nad všemi, kdo jsou na nebesích. Vlastně stane se i on je jakoby nadpřirozený, že jo, částečně taky. Podobně jako spasitel přišel od nejvyššího boha, sestoupil až dolů, tak tento přichází od těch nižších bohů. Takže má taky jako moc a původ vyšší než běžný člověk. A vlastně nabízí lidem, já tě učiním bohem vesmíru. No, přichází skoro poslední část. Soud nad světem. Mocnosti se zachvějí, všechno moře vyschnou. Zemské základy nevylijí rosu. Zřídla vyschnou, řeky se nevrátí k pramenům. Vody pramenů země přestanou plynout. Tehdy se propasti otevřou a zmizí. Hvězdy zesílí a slunce vyhasne. A já se vrátím a se mnou každý, kdo mne bude znát. I vejdou do nezměrného světla a nic tělesného se jich nezmocní. Ani bezuznost duše. Nic je nebude tížit, budou čistí a nic je nestahne dolů. Vložím na ně ochranou ruku, neboť mají čistá roucha, kterých se oheň nemůže dotknout. Tehdy temnota a vítr či doba dlouhá jako okamžik. Tehdy přijde, aby všechny zničil. I stane se, že budou trestáni, dokud nebudou čistí. Jejich čas, kterým byl dán, aby vládli, byl vyměřen na 1468 let. Když je všechny spál oheň a již nenachází nic, co by spálili, tehdy zničí sám sebe. Tehdy se naplní soud ohně, druhá moc. Tehdy přijde milost k těm, kdo jsou připraveni skrze moudrost, které se jim dostalo. Tehdy se základy zřítí do propasti. Tehdy si nové látky zahynou a od té doby již nebudou. Tehdy se zjeví duše, které jsou čistě skrze světlo moci. Té moci, která je vyvýšena nad všechny moci, je nezměrná a všeobecná. Já se všemi, kdo mne budou znát. Tady přichází jakási apokalyptická pasáž, kdy Bůh, vlastně, nebo ten spasitel, slibují, že budou s těmi věrnými v okamžicích, kdy se všechno bude otřásat. Poté, co vlastně to zlo, které vládlo 1468 let, třeba nějaká ta církev, která se shodou okolností jako usadila a tvrdí, že je prostě ta jediná správná, nebo takhle, jakákoliv gnostici teda hodně často útočí na katolickou církev, takže třeba tahle náhodou, takže tahle ta instituce nebo moc se vlastně sama zničí. Až nebude mít co spálit a koho upálit, tak spálí sama sebe. Zničí se. Což si říkáte, možná ještě nenastalo, ale když se vezmete, katolická církev vlastně prochází 19. století, posílila její moc v tom slova smyslu, že papež se stal se tím teologickým diktátorem a neomylným. A 20. století zase úplně proměnilo do jiného ražení. A vlastně teďka vidíte, jak čím více snaží trošku církev demokratizovat, tak vlastně jakoby tím, že furt lpí na těch základech, tak ona si vlastně podkopává základ, že jo? Protože ty základy jsou špatný už. Jsou postavený na takový jako demagogie dost často, nebo ovládání na ne vždycky dobrých principech. No a oni prostě bohužel nejsou schopni jako ty špatný základy odstranit, takže tak nějak zničí asi sami. Ale reforma je vždycky možná, můžeme v to věřit, přece jenom je to jenom gnostický spis. A když jsme zapomenout, že tuhle ty skupiny samozřejmě bojovaly proti třeba tehdejší katolické církvi, nebo to, co se stalo později katolickou církví. Takže samozřejmě nesmí ani jejich výpovědi brát úplně černobíle. A přichází poslední pasáž krásná, kdy Bůh, nebo naše veliká moc, spasitel gnostický, vypráví o tom, co se stane s těmi, kteří dojdou
té spásy. Konečný úděl všech. To je hezké, všech, pozor. A oni budou v Aionu krásy, v Aionu svatby. Budou připraveni skrze moudrost, neboť oni vzdali hol tomu, kdo je neuchopitelnou jednotou. A oni jej uvidí, neboť jeho vůle přebývá v nich. A všichni se stali obrazem v jeho světle. Všichni zazářili a spočinuli v jeho pokoji. A duše, které jsou trestány, propustí a vejdou do čistoty. A uvidí ty, kteří jsou bez poskvrny a zavolají na ně, smiluj se nad námi moci, která si nade všemi mocnostmi. Neboť oni jedli ovoce a jedli ze stromu bezpráví, který stále je. Jejich oči jej nevidí a oni jej nehledají, neboť nehledají nás, ani nám nevěří. Avšak jednají podle stvoření archontů a ostatních jejich vládců. I my jsme jednali podle našeho zrození v těle náležejícím stvoření archontů, jež dávají zákon. My však jsme povstali v neměném Aionu. Tahle ta pasáž vlastně vysvětluje lidem, kteří věřili tomuhle proudu, reformovanému gnosticismu, že i ti, kteří jakoby vlastně měli původně být jako potrestáni nebo byli ti špatní, tak po určité krátké době trestání jsou propuštěny a vejdou do čistoty. Vlastně závěr je už jenom takovým, jako že jo, oni přijdou a řeknou ty jo, promiň, že jsem byl ta svině a že přitom jsme teďka na tom stejném místě. A vlastně je to takové jako uklidnění. Gnostici, bo tahle ta skupina gnostiků věřila, že všichni dojdou stejné úžasné spásy nebo toho zboštění vlastně, když se vezmete tady v té části, všichni se stanou tím jeho obrazem v jeho světle. A teď si říkáte, jako není to nespravedlivý a oni právě věřili, že to vlastně není nespravedlivý, že to je prostě nejlepší možný cíl a pokud oni jsou ti nejlepší a nejsprávnější, tak přece musí chtít tu stejnou spásu pro všechny, nejenom pro sebe. Protože všem by byli pak jiný od těch druhých. Tak, to se mi docela líbilo. Končí to tedy ještě větou poslední porozumění naší veliké moci. Mě by zajímalo, co si vy myslíte o tomhle tom spise. Jestli k vám nějak mluvil, mně se teda docela líbily ty věty. Byly takový jako poeticky prapodivný. A těším se určitě o další videa o gnosticismu a jejich spise. Tak to se vám moc omlouvám. Já se taky špatně znám, ani já jsem o sobě nikdy neslyšel, ale těšilo mě no, abych teda asi...